Krásný den, vítám vás na svém videu. Dneska to bude o jedné bylince, a to o měsíčku lékařském. Tuhle bylinku asi dobře znáte, povykládáme si něco o tom, jak ji pěstovat, jak ji sbírat, jak z ní vyrábět mastičku, na co se hodí, co obsahuje, nebo třeba i to, jak ji použít třeba v kuchyni. Takže máme toho před sebou hodně, takže hr na to. Co se týká pěstování měsíčku lékařského, je to opravdu nenáročná kytička, takže vysejeme na záhonku a on vám roste. A když ho necháme vysemenovat znova a znova a znova, tak on tam bude pořád růst. Pokud ho budeme chtít přemístit, tak není nic jednoduššího, než si pozbírat semínka, ty jsou krásně, se dá i sbírat a přesunout ho na jiné místo. Pokud budeme sbírat ty semínka, tak se zaměřit, ať sbíráme tady z těch oranžových, ať máme co nejvíc těch oranžových měsíčků, protože ty obsahují více léčivých složek. Neznamená to, že ten žlutý měsíček je k ničemu a vyhodíme ho, to v žádném případě, je tam toho pouze méně. Takže je lepší jako opravdu mít víc těch oranžových. Měsíček se sbírá od června do srpna. Mně roste ještě teď, takže jsem tam, když mám rozkvetlý kvítky, pozbírám, hodím do čajíčko a udělám si z toho čajík. Takže není to jako jasně daný. Dobré je si pamatovat, že sbíráme za slunného, suchého dne, jo, kdy opravdu třeba předpolednem, kdy to je hezky rozbitý. Sbíráme celé ty kalichy, tady takhle, a celé ty kalichy sušíme. Měsíček obsahuje různé silice, různé hořčiny, takže to už nám napovídá, že jeho využití bude třeba na žaludek. Můžeme si pomoct třeba s ucelozní kolitidou, s Crohnovou chorobou. Tam nám ten měsíček pěkně může i pomoct od nějaké bolesti. On má i lehce sedativní účinky. Takže tady v téhle oblasti díky právě nějakým těm látkám, co obsahuje, nám může pomáhat právě se zažíváním. Na vlastně, můžeme ho dávat do směsí zažívacích, protože ty jsou většinou fakt hodně hořký a měsíček není tak hořký, tak ale můžeme pít i jako jednu druhovku, jo? Na čajík sušíme květy opravdu v celku, tady je krásně, vidíte, jak jsou opravdu nádherný. A hlavně to v těch směsích potom vypadá fakticky úplně nádherně ten měsíček. Sušíme ve tmě, to je důležité vědět, že sušíme ve tmě, protože měsíček nekamarádí se světlem a to sluníčko z něho vytahuje právě ty léčebné účinky, takže sušíme měsíček opravdu ve tmě a skladujeme ve tmě. Já mám takhle skleničky, ty mám zavřený ve skříni, jo, takže opravdu ve tmě a vlastně nasušíme si ho a sušíme celý léto a můžeme si ho nasušit opravdu, opravdu hodně. Kromě toho, že obsahuje hořčiny, obsahuje i saponiny, obsahuje kyselinu salicylovou, obsahuje keratonoidy, no tak nějak se to jmenuje, nejsou encyklopedie, ale obsahuje toho opravdu strašně, strašně moc. Takže je to úžasná kytička, o které se nemusíme bát použití, protože on nemá snad vedlejší účinky, žádné špatné nebo žádných se neví, takže opravdu se nemusíme bát ho užívat, že bychom udělali nějakou fatální chybu. Co se týká toho čajíčku, který pijem, tak ten je dobrý i na astma, je dobrý i na úporný kašel, pomůže při rýmách. Tady v této oblasti těch dýchacích cest se ten měsíček taky uplatní a uplatní se i jako ženská bylina. Do různých ženských směsí, kdy ten měsíček opravdu pomáhá v klimakterium, tiší jakoby bolesti při menstruaci velmi silné, takže i prostě do směsí pro ženy se měsíček určitě uplatní. Tak to bychom měli to užívání tím, že ho vypijeme jako čajík a teď se podíváme na užívání, když si ho natřem na kůži. Protože měsíček má blahodárný vliv na naši pokožku. Je opravdu výborný třeba pro kojící ženy, které mají popraskané bradavky, bolaví, tak měsíček jim je nádherně zatáhne. Když máme ruky, se nám loupou, měsíček super, bolaví popraskané paty, zase měsíček, úplná paráda. Já z měsíčku vyrábím mastičku, ta vypadá takhle. Je úžasná, opravdu
báječná, krásně zvláčňuje pokožku. Já mám lupenku, takže já opravdu se do měsíčku nakládám celá, mažu se celá s ním. Nikdy jsem na něho neměla žádnou negativní reakci a to fakt ta moje pokožka je opravdu velice, velice citlivá. Jak na výrobu mastičky, jo? To je úplně jednoduchá. Pojďte, tady už to máme naložený. Natrháte si měsíček, necháte 2 dny zavadnout, protože měsíček obsahuje hodně vody. Dáte do flašky, zalijete olejem, nejlépe lisovaným za studena. Já hodně využívám slunečnicové, protože jsou takové hezky světlé. A necháme to 6 až 8 týdnů macerovat v nějakém tmavém místě, jak jsme se bavili o tom světle, takže na světlo ne. No a pak ho scedíme a rozehřejeme, dáme do něho vosk včelí, který nám ho zahustí. A máme mastičku. Můžeme do toho přidat silice třeba levandule nebo grepových jader na konzervat, jako konzervant. Můžete si do toho přidat ještě bambucký máslo třeba. Kdo chce, tak tam může třeba přidat ještě trochu ricinového oleje, protože ten je výborný na jizvy, takže se nám to tak hezky spojí dohromady. A máme echt léčivou mastičku. Takže je fakt jakože výborná a myslím si, že můžou používat i děti, že se nemusíme opravdu bát u měsíčku nějakých jakoby kontraindikací. Tak, co ještě ho můžeme využít takhle, když ho natrháme, tak když ho naklepeme třeba přes plátinko nebo v ruce, jenom rozžmouláme, tak aby právě pustili jakoby šťávu, dáme na plátinko a omotáme třeba kolem křečáku, jo, tak je velmi dobrý na ně, jo, a necháme tam prostě působit takhle na ty křečové žíly, tak i v tomhle nám může měsíček lékařský pomoci. No, a jak s ním v kuchyni, jo, tak podívejte, on má takovou dobrou chuť, jo. Lehce, hořko, kyselo, ale jakože fakt příjemnou, možná do rukoli trošičku. Každopádně ho používám do salátu. Jo, vypadá tam úplně božský, otrhávám ty okvětní lístky. Můžete používat i tam, kde třeba používáte šafrán, tak místo něho můžete zkusit měsíček, co to udělá, jak to bude chutnat, není to vůbec špatný. Používám do polévek, jo, opravdu taky. Není vůbec špatný v polévkách, vypadá hezky, dodá tomu takovou chuť. Jakoby nakonec opravdu to tam posypat trošku tím měsíčkem, není vůbec zlé. A můžete zkusit i jen chleba namazat máslem a na to si nasypat okvětní lístky měsíčku. Mňamka. Jo, fakt to zkuste. Nebojte se experimentovat s bylinkama v kuchyni. Prostě zkoušejte s nima recepty. Já měsíčkem zdobím dorty, dezerty. Jo, je to fakt kytička, kterou můžeme sníst, nemusíme samozřejmě. Ale na to zdobení, když na dort dáte měsíček lékařský, sem tam snítku máty, vypadá to fakt nádherně. Takže se vůbec nebojte používat měsíček lékařský opravdu v kuchyni. No, mě ještě teďka roste na záhonku, to jsem utrhla teď a vlastně máme říjen, ale už roste velice málo, takže teď už ho používám fakt jenom, že ho přihodím většinou, když si vařím čaj, tak si ho tam hodím, té směsi ještě takhle živé, jak ho tam mám. Semínka už mám nazbíraný na příští rok opravdu od toho oranžového, aby se mě přibývalo v tom záhonku více a více oranžových a méně žlutých. Myslím si, že jsem řekla o měsíčku lékařském opravdu všechno, už mě nic asi nenapadá. A doufám, že se vám videjko líbilo. A jestli se vám líbilo, dejte like, dejte odběr, podpořte můj kanál, začínám, docela mě to chytlo a budu v tom určitě pokračovat dál a na mém kanálu určitě uvidíte všechno možné, protože jsou taková čarodějnice, takže se můžete těšit na další videjka.